sobotu 7. září patřil mramorový sál Vsetínského zámku 21. ročníku soutěže o nejlepší valašskou slivovicu. I tentokrát byl pořadatelem akce Spolek pro zachování valašských tradic. V soutěžním klání se letos hodnotilo celkem 37 vzorků pálenek. Soutěžící byli zároveň také porotci. Jejich úkolem bylo mimo jiné i poznat svůj vzorek mezi ostatními pálenkami. Soutěží se ve třech kategoriích: trnka, jabko a ostatní, to znamená meruňka. Ale není to tady vyseparované, takže ti hodnotíci si musí poznat, jestli je to trnka, je to jabko. A vlastně přidělují body, je tam 5 kategorií na ty body, takže nejvyšší počet bodů je až 50. To, jak letošní pálenky chutnají, jsme se ptali porotců přímo v průběhu hodnotícího koštu. Jsou všechny dobré, ale řekl bych, že rozdíl je v tom ocasu, v tom konci. Ale jinak jsou všechny dobré. Je vynikající ze všech skleniček, ale musíme poznat tu svoji, a to je podstata. Myslím, akorát dva vzorky, co mě nějak nechutnali, ale je to skvělá akce. A jsem tady rád, jsem tady poprvé. Nekra je slabá, nekra je taková slabá, je tam, myslím, mají merůka. Na akci vyhlašoval Spolek pro zachování valašských tradic také letošní laureáty ceny Osobnost Valašska. Titul Valašská dcérka získala umělecká vedoucí souboru Soláň paní Monika Kovářová. Je to pro mě docela šok. Musím říct, že jsem přemýšlela celou cestu sem, kde na Vsetíně si vzpomněli zrovna na mě holku z Hutiska. Ale tak je to příjemné samozřejmě. No. Druhým oceněným byl řezbář Petr Marek z Liptálu. Se proslavil tím, že on vyrábí věrné modely aut různých značek, dřevěné, teda ze dřeva, a ne prezentuje se jenom tady na Valašsku nebo v České republice, ale vyrábí a dodává tady tyto vzorky i pro zahraniční firmy. Já jsem vyučený truhlář pro výrobu nábytku a od malička se tomu vlastně věnuju, dřevu, takže dělal jsem vzorkovně ve vzorkové dílně v Liptě a postupem času jsem vlastně došel ještě modelům. V soutěži o nejlepší valašskou slivovicu si titul nejlepší trnková za svůj vzorek odnesl Josef Haničák, za nejlepší jabkovici Roman Švagera a v kategorii ostatní ovocné pálenky zvítězila Anna Švagerová.